ještě zůstat stát a je v podstatě přečtu jenom tři verše, a to z prvního listu apoštola Petra, z první kapitoly, první tři verše. Petr, apoštol Ježíše Krista, vyvoleným, kteříž přebývají jako cizinci v diaspoře, v Pontu, Galacii, Kapadokii, Ázii a Bitínii a byli předem vyhlédnuti od Boha Otce a posvěcení duchem, aby se poslušně odevzdali Ježíši Kristu a byli očištěni a pokropeni jeho krví. Milost vám a pokoj v hojnosti. Můžete se posadit. Takže jste asi všichni zaregistrovali, že přece jenom i v tom rozdělení služeb v našem sboru jsou určité změny. A byl jsem vybídnut, abych tedy se zabýval něčím z Nového zákona, tak jsem o tom uvažoval a vybral jsem si tuhle tu první epištolu Petrovu, protože v tom probírání Starého zákona budeme pokračovat, ale je, myslím si, taky dobré být uváděni do těch pravd Nového zákona, které v podstatě na ty pravdy Starého zákona velice navazují. Takže dneska bych chtěl mít takový trochu úvod do tohohle listu. Hlavně bych se chtěl zabývat osobou autora apoštola Petra a pak taky dobou vzniku tohohle dopisu, protože i kvůli dataci toho napsání vznikaly některé nedorozumění a pochyby. Takže písatel se nám tady představuje jako Petr, apoštol Ježíše Krista. Takže Petr, původním aramejským jménem Šimon, hebrejsky Šimeon, syn Jonášův, byl prostý, obyčejný galilejský rybář, ale tomuhle rybáři změnil život, když se setkal s Ježíšem, Jošuou, putujícím kazatelem z Nazaretu. Petr se narodil v Betsaidě, to je na severním břehu Galilejského nebo také Genezareckého jezera. Bylo to v blízkosti městečka Kafarnaum, kde potom pán Ježíš asi nejčastěji pobýval. Do tohohle městečka Kafarnaum se asi přiženil. V Novém zákoně čteme, že tam měl dům, kde tedy bydlel. Petr, nebo Šimon, dříve Šimon, měl bratra Ondřeje a živil se s ním v jezeřelovém ryb. Také je docela podstatné říct, že se znali a občas i spolupracovali se sourozenci Zebedeovými, Jakubem a Janem, jak to naznačuje i v Lukášově evangelium v 5. kapitole, 4. a 7. verš, já to přečtu. Když Ježíš přestal mluvit, řekl Šimonovi, zajeď na hlubinu a spučte své sítě k lovu. Šimon mu odpověděl, mistře, celou noc jsme tvrdě pracovali a nic jsme nechytili. Ale na tvé slovo spustím sítě. A když to učinili, zabrali velké množství ryb,
Jejich sítě se však začaly trhat. Dali znamení společníkům na druhé lodi, aby jim přišli pomoci. Oni přišli a naplnili obě lodě, až se potápěli. Takže já jsem přesvědčen, že na této druhé lodi byli asi Jakub a Jan. Petr byl, nebo Šimon, byl asi kvůli svému přirozenému vůdčímu talentu, pravděpodobně uznávaným, takovým vedoucím, dnes bychom řekli možná skoro až šéfem téhleté rybářské skupiny, a možná, že i proto, že už byl vlastníkem rybářské loďky, což třeba Jakub a Jan Zebedovi nebyli. Tím měl ta loďka, ta patřila jejich otci a ten jeho otec se velice rozhlobil, když oni odešli a vydali se následovat Pána Ježíše. Proto tím Pán Ježíš v takovém trochu žertu říkal synové hromu, protože asi to hromobytí tam nějaké slovní přišlo. Povolání Šimona za učedníka Pána Ježíše popisují všechna čtyři evangelia. Z toho dvě jsou velice stručná a popisují to v podstatě shodně. Totiž Jan a Lukáš popisují další podrobnosti. Matouš a Marek v podstatě popisují až tu závěrečnou etapu, kdy Pán Ježíš vyslal k následování Šimona a Ondřeje a bratr Zebedovi. To znamená, v Biblii čteme, že Pán Ježíš je povolal a oni všichni hned opustili to, co je živilo, a následovali ho. Ale Janovo a Lukášovo evangelium popisují i další okolnosti, to znamená, že i tohleto povolání apoštola Petra neproběhlo úplně, řekli bychom, plynule, ale tak úplně rychle, protože on se poprvé setkal s Pánem Ježíšem, když ho tam přivedl jeho bratr Ondřej a ten ho dovedl do Betánie za Jordánem, některé překlady překládají do Betabary. To bylo to místo, kde u Jordánu působil Jan Křtitel. Opět přečtu dva verše z Janova evangelia. Ondřej naledl svého bratra Šimona a řekl mu, nalezli jsme Mesiáše, což je v překladu Kristus. Přivedl ho k Ježíšovi. Ježíš na něho pohledl a řekl, ty jsi Šimon, syn Jonášův, budeš se jmenovat Kéfas. V řečtině tedy přezdívka Kéfas, která je přiložena do řečtiny Petros, a v češtině to znamená kámen. Je zajímavé, že když Pán Ježíš v podstatě znovu říká Petrovi, ty jsi kámen, tak ale tam mluví a používá dvě různá slova. To je v Matouši 16. kapitola 18. verš. A tam je napsáno, a já ti pravím, že ty jsi Petr, to znamená kámen, a na té skále Petra, tady vidíme, že to jsou dvě různá slova, vybudují svou církev a brány podsvětí ji nepřemohou. Takže církev opravdu stojí na skále, nikoli na Petrovi, na tom
kamenu, který opravdu nebyl zdaleka tak stabilní, aby na něm mohla stát skála. To dokazují i ty jeho další činy. To znamená, že ta skála, na které je církev vybudována, o které třeba mluví při výjití z Egypta a proroci už starý zákon, ale i ti další pisatelé v Novém zákoně píší o tom, že skálou, která vedla Izraelce, byl Kristus. Ale přesto tato přezdívka opravdu předznamenala, jakým způsobem chtěl Pán Ježíš Petra při zakládání své církve použít. Bylo to v podstatě při třech událostech. Ta první, to je z toho známého počátku církve na letnice, kdy Petr po vylití Ducha Svatého kázal. Na jeho kázání uvěřilo 3000 lidí a vlastně tímhletím způsobem vznikla církev. Ale stalo se to ještě i později, když skrze kázání evangelisty Filipa uvěřilo Samaří, tak tam přišli Petr a Jan a v podstatě tihleti, kteří uvěřili, přijali Ducha Svatého. To znamená, vlastně bylo tím ukázáno a přiznáno, že i Samařané patří do církve. A ta třetí věc, Petr byl svědkem potvrzení toho, že do církve patří i pohané. A to protože nastalo naprosto zřejmé přijetí Ducha Svatého v domě Kornelia v Cezareji, takže opravdu církev a následovníci Pána Ježíše Krista, to nebylo jen pro Židy, to bylo pro všechny lidi, celý svět. Ale tak se trochu vrátíme k tomu Petrovu povolání. To se v podstatě zase trošku vracíme k tomu, co jsem četl o tom rybolovu podivném. To zase trošku řeknu ty okolnosti celého toho děje, do které to je zasazené. Pán Ježíš po odmítnutí v Nazaretě uzdravil v kafarnaumské synagóze démonizovaného člověka. Potom byl pozván do Petrova domu a tam uzdravil jeho nemocnou tchyni. Potom zase Pán Ježíš chodil po těch okolních městečkách a vesnicích a když se vrátil do Kafarnaum, tak použil Petrovu loďku jako kazatelnu. A po tomhletom kázání vyzval tedy Petra k tomu lovu, o kterém jsme četli. A vlastně až po této zkušenosti se Petr odhodlal všechno opustit a trvale začal následovat Pána Ježíše jako svého mistra. Později byl spolu s dalšími 11 ustanoven apoštolem, jak o tom čteme v Matouši 10, 2. verš. Takže v evangeliích a ve skutcích apoštolu máme Petrův život zdokumentovaný, tedy s výjimkou apoštola Pavla, asi skoro nejlépe ze všech apoštolů, byl považován za vedoucího a mluvčího apoštolu, protože ve všech těch seznamech učedníků je apoštol Petr vždycky uváděn na tom prvním místě.
byl také tím, kdo první veřejně vyznal, že Pán Ježíš je Bohem pomazaný Mesiáš. Takže Petr to byl opravdu takový zvláštní, upřímný člověk, velice výbušný člověk, který se často nechával unést emocemi, často reagoval prudce, někdy ani moc nepřemýšlel. Třeba v evangeliích čteme o to, že začal bránit mistra mečem. Byl to opravdu takový přirozený vůdce. Byl to silný muž, protože v Biblii čteme v tom rybolovu na konci Janova evangelia, tak dokázal sám vytáhnout na břeh síť přeplněnou rybami a na základě toho, jaký byl, tak byl dlouho přesvědčen o tom, že všechno zvládne mnohem líp než všichni ostatní. Když Pán Ježíš v ten poslední večer při té večeři vlastně učedníkům řekl Matouš 26, 31 až 36, tehdy jim Ježíš řekl, vy všichni ode mne této noci odpadnete, neboť je napsáno, budu být pastýře a ovce stáda se rozpílí. Na tom řekl Petr, kdyby všichni od tebe odpadli, já nikdy neodpadnu. Ale právě ty následující události, v podstatě i to předpovězené velké selhání, když třikrát zapřel Pána Ježíše, tak ho vrátilo do pokory a musel si uvědomit, jak je na Pánu Bohu závislý. Pán Ježíš dával Petrovi i další osobní lekce. Teďka nemyslím to zvláštní zjevení nahoře promění, tam byli ještě další dva učedníci, Jakub a Jan, ale Pán Ježíš někdy jednal přímo jenom s Petrem, posílil jeho víru, když ho poslal ulovit rybu s penízem v hubě na zaplacení chrámové daně. To bylo taky takový určitě zvláštní. Hodil jednou udici, vytáhl rybu a ta ryba měla v té hubě peníz a ten peníz byl přesně to, co měl zaplatit za sebe a za Pána Ježíše jako chrámovou daň. Pán Ježíš s ním také mluvil o tom, že ho tedy, jak už jsem řekl, že ho zapře, ale řekl mu, já jsem se za tebe přimlouval, aby ne, tvoje víra nesklamala, aby si neodpadl. A vlastně po vzkříšení, potom opět zvláštním rybolovu, když si ho zavolal staranou, tak vlastně Pán Ježíš Petra do jisté míry pokořil osobními otázkami, zda ho miluje. A Petr, který opravdu byl upřímný člověk, tak se ho to dotklo a musel si uvědomit, že miluje Pána Ježíše, ale potřebuje Boží pomoc. A tak a Pán Ježíš znovu pověřil, aby byl pastýřem těch, který má vést. Takže apoštol Petr tenhle ten dopis, v podstatě, který snad budeme postupně probírat, tak napsal dopis s
těm sborům, které vznikly v dnešním Turecku, v těch římských provinciích. A tenhle ten dopis apoštol Petr napsal vlastně už v závěru svého života, v podstatě asi po 30 letech po vzniku církve. To znamená asi v roce 64-65. V té době byl asi pobýval v Římě. V tom dopise je, že je v duchovním Babylonu, a to opravdu byl takový obraz Říma, který byl opravdu takovým Babylonem všech možných náboženství. A bylo to buď to před dobou, nebo potom, kdy vlastně ten Řím téměř celý schořel, nebo velká část, a císař Nero byl nějak obviněn, že to nechal zapálit on, protože se o něm vědělo, že to je takový velký stavitel, který opravdu, kterého mohlo napadnout, že všechno staré zboří a postaví všechno nové, a to všechno nové budu ukazovat na něj. Ale Nero tohle to nemohl přijmout, a tak se rozhodl svalit vinu na nenáviděné křesťany. A takže tenhle ten dopis je v podstatě buď to před, anebo už potom požáru Říma. A chystalo se, nebo už začalo první velké pronásledování církve. Při tom pronásledování byl v podstatě asi o 3 roky později sám apoštol Petr ukřižován. A apoštol Petr chtěl svým listem křesťany na pronásledování a utrpení připravit. Posílit je a ukázat jim, jak mají v této situaci žít jako následovníci Pána Ježíše Krista. Takže tyhle ty Petrovy epištoly církev už od dob apoštolských otců, to byli ti vedoucí církve, kteří ještě možná znali některé apoštoly, zvláště apoštola Jana, protože ten žil pravděpodobně nejdéle. Takže církev opravdu uznával, že autorem těchto listů je Petr, a vždycky je uznával jako pravé. Je v nich totiž mnoho podrobností s tím, co máme zaznamenáno ve knize Skutků, protože jsou tam některé výroky, které jsou v podstatě totožné s tím, co apoštol Petr říkal třeba před veleradou. Tam mluví o tom, že Kristus je kámen zavržený od stavitelů. Tohle to řekl i těm před tím synedriem. Nebo řekl, že Bůh nikomu nestraní. Tohle to stejné řekl v domě Kornélia a potom na tom prvním apoštolském sněmu, kdy zjistil, že on ještě v podstatě ani nezačal kázat a ten Duch Svatý na ty pohany se stoupil, tak řekl, Pán Bůh opravdu nikomu nestraní. Petr také vyzývá své čtenáře, aby se oblékli v pokoru. Tady asi možná je to taková trochu narážka na to, že si vzpomněl na chvíli, kdy se Pán Ježíš
připásal plátnem a jako v podstatě otrok, tohle to byla práce otroka, myl svým učedníkům nohy. V listu jsou napsány i další přímé výroky Pána Ježíše, například, že jsou blahoslavení. Blahoslavení budete litupeni pro Kristovo jméno, nebo přímé výzvy, buďte střízliví a bděte, nebo také všechnu svou starost vrhněte na něj, neboť mu na vás záleží. Také autor prohlašuje, že byl přímým svědkem Kristových utrpení a všech těch věcí na počátku církve. Takže o autorství listů Petra církev od nejstarších dob nepochybovala, ale jedinou námitkou bylo, že zvláště ten první list Petrův je napsán velmi dobrou klasickou řečtinou a podle kritiků nevzdělaný rybář asi nebyl schopen tak dobře řecky psát. Poukazují i na to, že vlastně ten druhý Petrův list je napsaný méně dobrou řečtinou. Na to se ale dá docela snadno odpovědět. Dá se to vysvětlit i tím, že Petr to nebyl prostáček. Petr mluvil třemi jazyky, aramejsky, to byla mateřština, v synagoze se učil hebrejsky a v běžném životě a při obchodování mluvil i řecky. Řečtina byla v té době v podstatě, bychom řekli, takovou dnešní angličtinou. Bez angličtiny se taky v podstatě v obchodním, v obchodování a v jakýmkoliv jednání, kde se málo kdo obejde, s angličtinou se v podstatě domluvíte po celém světě a stejné to bylo tenkrát s řečtinou, kterou v podstatě po celém tehdy to známém světě v podstatě rozšířil Alexander Veliký. Takže Petr nebyl hloupý a mohl být i docela talent na jazyky. Takže ta jeho řečtina vůbec nemusela být špatná, zvláště když v závěry života mnoho let kázal i pohanům. A navíc bylo v té době běžné dopisy diktovat písařům a ti dokázali dopisy napsat správně, gramaticky, řekli bychom učesat. A navíc i v 5. kapitole ve 12. verši sám Petr oznamuje, že se na tomto dopise písařsky podílel Silvánus. Tože se v podstatě o Petrově dopise tolik diskutuje, je dáno asi i tím, že Petrova autorita byla v církvi tak velká, že mnozí sektáři narepisovali svá nepravá evangelia, tedy pozdější evangelia a epištoly Petrovým jménem. Ale my opravdu můžeme s plnou jistotou víry tvrdit, že autorem první i druhé Petrovy epištoly je skutečně Petr, který následoval 3,5 roku Pána Ježíše, slyšel jeho kázání, viděl množství jeho skutků, uzdravení zázraků a potom ještě mnoho let zvěstoval evangelium. Takže byl opravdu skvěle vybaven k tomu, aby tím, co napíše, aby posiloval další.
A hlavně, když opravdu my čteme i tyhle ty dopisy, tak i my víme, že i tyhle ty dopisy jsou inspirovány Duchem Svatým. Takže co si z tohohle úvodu v podstatě o Petrovi a o těch epištolách můžeme vzít? Na mě asi udělala největší dojem Petrova vnitřní změna. Ze sebejistého a sebevědomého člověka se během jeho učednictví, apoštolství a následné služby stal pokorný následovník a služebník svého mistra. A já si myslím, že to je věc, kterou Duch Svatý a Pán Ježíš Kristus musí často udělat s mnohým z nás. Že i my někdy až příliš spoléháme na to, jaké máme nadání, co jsme, co všechno dokážeme. Petr opravdu byl výjimečný člověk a tím všichni učedníci to uznávali. Ale Pán Bůh ho potřeboval udělat jiného. Chtěl, aby to byl opravdu jeho služebník. A v tom úvodu toho druhého dopisu Petrova, tak tam v tom prvním se nazývá Petr apoštol Ježíše Krista, ale v tom úvodu druhého listu tam už o sobě píše, že je otrok Ježíše Krista. Člověk, který v podstatě už nechce jednat podle sebe, který jako otrok chce poslouchat toho, kdo je jeho mistrem, kdo je jeho pánem. A také, když potom byl ukřižován, o tom jsem se už trochu zmínil, tak žádal, aby byl ukřižován hlavou dolů, protože se necítil být hoden toho, aby zemřel stejným způsobem jako jeho mistr. Takže těžištěm tohohle prvního dopisu je připomenutí, že křesťané i v pronásledování a utrpení mají žít jako jejich mistr. Mají ho následovat, jít v jeho šlépějích, mají opravdu žít bezúhonně, před pohany, mají být opravdu těmi, kteří jsou příkladem, kteří nejednají jako ty pohané kolem něho. A i když jsou pronásledováni a mají těžkosti, a mnozí byli vydáni taky na smrt, i v tom prvním pronásledování za císaře Nera, tak přesto neměli žít v hořkosti. Neměli bojovat proti nespravedlivému pronásledování. V tomhle tom dopisu je třeba také napsáno to, že se měli podřizovat i nespravedlivým vládcům. Ale hlavní důvod tohoto listu je to, že křesťané se nemají dívat hlavně na to, na ty okolnosti. Křesťané mají žít v naději, křesťané mají hledět na Krista, křesťané mají žít, jako žil jejich mistr, který se také nebránil, který byl jako ten beránek vedený na porážku, ani neotevřel své ústa. Ale to podstatné, co je také v tomhle dopise mnohokrát zopakováno,
že mají očekávat věčnou odměnu. To všechno, čím procházejí, to jsou strašné věci, ale to, co křesťana čeká, to jsou věci, které mnohonásobně nevýslovně převyšuje tato pronásledování a dokonce i smrt. Takže apoštol Petr je v podstatě takovým apoštolem naděje. Oni ty apoštole v podstatě, jak když každý trochu ukazoval trochu jiným směrem. Apoštol Pavel zvláště v těch vyučujících dopisech zdůrazňoval význam víry. Jste spaseni vírou, tak jako už Abraham byl spasen vírou, ne tím, co děláte. Spasení je z víry, a to z víry v Pána Ježíše Krista. Apoštol Jan zdůrazňuje nutnost lásky, zvláště v těch jeho třech krátkých dopisech. A apoštol Petr obracel pohledy věřících v této těžké době k nezvyklatelné naději, kterou mají v Kristu. Když věří v Kristu, nemusí upadat do beznaděje. Když následují Krista a žijí tak, jak je jejich mistr vede, tak opravdu mají naději, která je nesklame, kterou mají v Kristu a kterou také mají ve věčném životě, který jim Kristus zaslíbil. Já si myslím, že to je v podstatě možná dost aktuální slovo i do té dnešní doby. My také nevíme, co nás čeká. Ve světě se stahují na různých místech mraky. Někde se už bojuje, někde se už umírá, jako na Ukrajině a jinde. Ale opravdu ta doba je těžká a v podstatě lidé dneska propadají bez naději. Lidé jsou strašně nespokojeni a já si myslím, že to je hlavně tím, proč spousta lidí nadává na všecko, na drahotu, na vládu. Pochopitelně, že tady tyhle ty věci jsou, ale já si myslím, že lidé opravdu ztratili naději na to, že bude líp. Když se rozhlednou kolem sebe, tak vidí, že to na to nevypadá. Že přijdou těžké, hrozné věci. A to v podstatě i na církev. Takže tyhle ty dopisy opravdu, myslím si, že mluví i k nám, kteří žijeme v úplně jiné době, úplně jiné problémy prožíváme, ale ta naše naděje opravdu nemůže být ve věcech tohoto světa. Lidé, kteří doufají ve věci tohoto světa, tak tu naději ztrácejí. Ale naše naděje je v Ježíši Kristu. I když budeme třeba procházet těžkostmi, utrpeními, nemocemi, bolestmi. To, co nás čeká, je opravdu něčím, o čem mluví i apoštol Petr, co všechny tyhle ty pozemské věci neskonale převyšuje a opravdu i nám chce pozvednout naději, abychom opravdu
se nedívali na okolnosti, abychom se dívali na Krista, abychom žili jako Kristus a abychom opravdu taky vyhlíželi příchod Pána Ježíše Krista, který se blíží. To je opravdu ta naše naděje, na kterou se máme upínat i v té dnešní době. Amen.